Rodinka se vydala svým vozem na pražské letiště. Tak jsem sedla do svého osobního vozu a kufr si dala do svého kufru a vydala se na pražské letiště v Praze. A musela zaparkovat na místním parkovišti před terminálem, kde bylo hodně aut, ale nakonec se jim to podařilo. Vystoupili a museli najít vozík na své zavazadla, kde bylo už již mnoho cestujících, kteří se rvali do terminálu, aby stihli svůj let. Bylo tam již mnoho lidí. Museli stihnout svůj let a odbavit se. U terminálu odbavovali již zavazadla do jiných letadel. Jak již vidíte, tak vozítko a zaměstnance, kteří odbavují zavazadla do jednoho z letadel. Zaměstnance, který a kapitána letadla, který odbaví cestující a letadlo zlétá směrem Madrid. Letadlo přistává v Madridu, kde cestující přestupují na další let a odbavují letadlo na další let. Zde v terminálu přestupují cestující na další let směrem Honolulu, Havaj. A letí směrem Honolulu. Zde vidíte krásnou krajinu a zde tropický ráj ostrova Havaj. Letadlo přistává na místním letišti na Havaji. Zde místní letiště a kontrolní věž. Letadlo konečně přistává na Havaji. Cestující vystupují a zaměstnanci letiště vykládají zavazadla. A cestující vystupují z terminálu. Vystupují z terminálu a čekají na bus a chtějí se ubytovat do hotelu. Konečně jsou na pláži a kde se objeví zloděj. Chce ukrást kraví vajíčka. Netuší, že jedna z místních dam na ní zavolá policii. Ta již přijíždí a zatýká zloděje. A policie zatkne zloděje a řekne mu ruce vzhůru, padouchu a zatýká ho. Má to marné. A co se děje? Objeví se člun s potopičem a říká, doufám, že tady nebude žralok. Ale tady nejsou žraloci. Ani náhodou. Že tady nebude žralok. Já to risknu. A potápí se. Potapič se potápí čím dál hloubš. Potapič se potápí a plave. A co nevidí žraloka. A říká, a do prčic. Žralok. Už se na ní míří otevřenou hůvou. Potapič plave pryč a žralok za ním. Žralok mu ukousne kus ploutve. A potapič se lekne. Potapič
plave vzhůru na mělčinu. A ploutve mizí Bůh ví kam. Pomoc, žralok. Já jsem ti to říkal, že tady jsou. A ty jsi mi nevěřil. Honem pryč. Bacha, žralok. Bacha, ploutev. A do pryč. A do pryčic. Žralok. Honem pryč. Hurá, záchranář. Doufám, že nám pomůže.